jednu tú desinu a aby si tu medzi nami chodil ako frajer, tak sme ti niečo také kúpili frajerské. Nie je to tam baba z Hitlerka, to sa nemusíš... Nafukovací! Najprv tú hadru. Ďakujem, najprv vám všetkým zdravia. To je 70 když letá dále a budu se opakovat, vydržím ty doma taky, jak si dále. Díky. A ještě... Tvůj pravý. Proto přejem tobě hlavně hodně zdraví. Ať ti vínko chutná pít, ať líbí se ti ženy, neboj pít ti sucharet, to se málo cení. Kdyby tě chtěl někdo proto strašit pekle, tak ho nacpi do hajzlu a přikrej ho dekle. Na letiště často choď, vždy vidíme tě rádi, rozkazují ti z letiště všichni kamarádi. Díky. Však není starší jak kamenné uhle. Ježišmarja, potom mlčí. Jak si na ten s baterkama? Tebe je vidět, že to dobře zahraje, tak začívaj. To nemá nějaký jako nemusela být stoličky. Peti, už jenom tady, co jsme tady. Ale vy tam jsou místa dvě, to je nenakrají, dvě místa jsou to. Kolik chceš teda? Už moc ne to. Stoj, už se přihlásil, stoj. Můžeme se najít zájmy. Ne. Já jsem si to dal už tak, proč ty to dáváš, to můžeš z toho, ne? Teďko. Chlapi, pojďme, nebo těch prasetí svínko tady řádí. To je hlavní. Prasáci z kejpu chodá kolem, někam nemůže. Počúvaj. Třeba. Zapíš, jak už to značky pohybovat. Ty materiály, to si mě... Dlouhá peněží dvojka. Většinový autem dneska, že ne? Ani telefon. Ani náhodou. Ani telefon, bazén tu není neboj. Ani bazén tu není, to je důležité. Ale ty hráli dobré, ale není čeho. Já pukám, pukaj. Maršáli Malinovky. Nemusíte na exhibici hoppit. Já vyjezdím. Tak tam je tvrdé. Já jsem to výhradě výhradě. Já vím, ale to já nepiju z tohoto. Tak to máme dobrého. Ne, já necový pohárek. Bude ten orát. Já necový pohárek sklenený. To jdeš jak to mi to jak svině. To samozřejmě.
Taký to je dobrý. A z dečového sa opäť vstávaj. Dále definke. Takže to je ako... To je ako mám vypiť, že to... Nie, iba na jazyk, stačí. Lipčák, ne? Ja nevím pravidla, co to je na jazyk pijú amatéri. Tak dobrá, dobre, dolejte mu. Jak doma? Nechajte, tak ja čo príde. No dobrá, ale na odchod.